Tímto cvičením doporučuji zahajovat hodinu. Je jednoduché a funguje. Donutí žáka se soustředit na výšku tónu a na jeho průběh. Při pravidelném cvičení vidíme, jak se tónová kvalita a rozsah postupně zvětšují. Cvičení hrajeme na nátrubek. Začínáme od velkého B, zahrajeme to na 4 doby. 4 doby odpočineme, pak pokračujeme tímto způsobem po půl tónech nahoru do té doby, dokud to jde. Když už to žákovi nejde a má problém s vysokým tónem, uděláme maximálně 3 pokusy a pak si odpočineme minutu. Kontrolujeme žáka, aby tón byl správně nasazený, aby udržel jeho výšku, aby při hraní nenafukoval tváře a nátrubkem příliš netlačil na rty. Zde je dobré žákovi vysvětlit, že když bude tlačit nátrubkem na rty, skřípne si cévy, které mu přivádějí do rtu okysličenou krev, nebude se mu hrát dobře a v extrémním případě se může dokonce ublížit a rty poškodit. Mezi jednotlivými cvičeními nenecháváme nátrubek na rtech, ale odsazujeme ho, aby se rty odpočinuly a prokrvily se. A takhle to vypadá v praxi. To je David Ložek, hraje 1. rok. Pojďte si zahrát tohle cvičení s náma. Drž to na ty 4, dneska co odsazu, jo? To jsem zapomněl říct, pojď. Tak. A před začátky musíš nasadit, je jasný, ale odsazu, jo? Super. Super. Počkej, zkus na ně nejít ze spoda, zkus ho nasadit, ne? Tak. Raz, dva. Tak, udrž ho rovnej. Až do konce vydrž. Ještě líp. Je pěkný ten zvuk. Zkus to nasadit ještě líp ten tón, ať to začne tím jazykem. No, ještě zkusíme jenom teď krátký tóny, odsaď Davide, jenom krátce, jo, ať jenom zkusíme, pojď. No, ještě zkusíme jeden. Tak, dobrý, odpočinem.